Jo, vlastně jo, vím. A kdo za vás je ten Instagram? Paťa. Ale zpracuje? No, jakože výškovce. Jo, tož počka. A zpracujeme to my s Paťou. Paťa říkala. Eva říkala, dávejte tam jenom takové věci, co vypadají profi, ať to vypadá, že tam jezdí i lidi. Jo, no. Kdybych tam teďka jakože dala fotku, jak to, nebo Kačka, kdybych tam teďka dala fotku, jak to vyfotí ona, to, že to vypadá fakt jako, kdyby to fotili nějaké děcka, jako nic proti nikom, ale... No dovol, co já za to můžu, ty vole. Ne, ale to je to pravda, že když už tady máme toho Petra, už teda i ta Markéta fotí, to už prostě, když tady krásné ty fotky, jo, ty jo. Tak pro mě, ale jestli mám dávat dva táci na koně, nebo dva táci za fotografování, tak ty dva táci dám prostě na koně. To dělou zadarmo, takže... Jak komu? Bacha na to, jako. Úplně si myslím, že Dorothy bys měla jít první. Ale jako s Market není problém se domluvit. No, no. Asi Markéta, teda si Markéta řekne, že jí to udělá zadarmo, tak jo, asi zabiju. Kazí ceny, co? No. To se prostě nedělá, to je jakési, on je to vysvětloval, byl nasraný, že to je jakési fotografské... Já to chápu, ale z druhé strany 700 za jednu fotku. Asi tak, jako. Já to mám za jedno, já mám 4 fotky za 3 flašky. Což je taky dobrá cena. No. Ale já to i flašky vypiju s ním, takže... No, tak jo, no, tak jako. Ježiš, tak kdo jde vodit? No, Kajna jdu první. Kdo jde vodit? No, ty Dory. Ale to chceš kmitat rychle. Takže, ale vložte to. No, tak Míša, no, tak to je jako... Ty si musíš, myslím, jestli asi chytit to, co tam máš za šňu. To ta? Jo. Prosím vás, jak si to tam pustil? Jenom se držím obu, ať se nevykopnu. Aha, fajn, zkusím to. A snaž se držet, jo? Když budete chodit, musíte chodit velikánský oblouk, jo, veliké kolo, protože kolem toho vozíku ty boby se vám tam namotají, jo? Nezapomínejte, že ona je prostě nějakých 5 metrů za tím koněm. Tak jezdí z vlečku. Počkej. Nesu portré, já jsou vidí, jo. Máme ten bič? Opovažte se, opovažte něco zlomit zase, nebo pohmoždit a podobně, aby to zase vaši zváděli na mě. Je to stejné. Já jsem si ještě vedete to na Pavlu. No ale dvakrát, co se mnou zjela, tak pokaždé spadla. Ale ještě se nic nestalo. Ještě pokaždé, když spadne, tak žiju. Když tak to zveď na Pavlu, jo? Jo, jasně. To může ona. Jdeme. Kájo, díky rok. My jsme urvali boby. Kolik že vážíš? Na Victoria Secret nebude. Nesměj se. Já jsem viděla, proč tam nejít. Počkej, až tam půjdeš ty. To zahákni za ňu. Za nohu. Neudržíš v rukách. To ti tak ne? Na tak jí to zavez za ruky. Někdo nás zmiňuje jako nás, všechny tady ACDčko v příspěvku, to se pojďme podívat. Co za furt, je to něco vtiskat, Markéta, jo, jak se cvála. Kde máš čepici? Asi jde tam. Jo, dobrý, no. Tam by se dá unáhle jako pěkné fotky, prostě, které vyfotí nejlépe fotograf. Ano. A i celkově, jakože tam se potom dá udat ty příběhy, říkám, ať to prostě nějak vypadá, ať to nevypadá, že by to dělali nějaké hen 5leté nebo 10leté děcka. Jo, že ať to fakt vypadá, že to dělá naša bc. Neskusíme to pro jiné kočky? Prosím tě, tady kočky, která má tak 4 životy, jo, takže oni mi s tím jako velmi šetří, jo. Já jenom čekám, kdy mě ten telefon zmrzne. A nebo mě Dorče z začátku může jako rozplet. Ty vole, mě vždycky zdechne v tom kose, to je. Já už tady mám nabíječku. Já bych mě si všimla, říkám, je výborně. Ty protože jako jak když jdu krmit a malý je ve školce, víš co, tak já musím si dát kemky. A, já pak, a to je, jakmile prostě máš tak... něco k tomu ještě zaplešť, je zima, no, tož to leze hrozně jako dolů. Prostě akor ještě ty máš jako toho starého iPhone, který není podporovaný, no. Už těma aktualizace, má tož to je úplně v prdeli. Tak, drž se. Ne, nikdo to nechce, žiju. Pomáhli lidi. Daleko, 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 daleko. Daleko! Ty říkám, že musíš kvítat, ty vole, nekůň.